Tyhle videa budou teďka s tímhle pozadím vypadat o dost líp. Čus. Dneska se podíváme na jedno čerstvý téma, a to je tato věc, náš labor. A podíváme se na pár věcí ohledně celý téhle pomůcky, podíváme se na pár zkušeností s touhle pomůckou a podíváme se na to, jak to souvisí s fitness, fyzio, klasika. My jdeme za medvědem zvedat váhy, bereme sebou roštěky, co protáhnou se rány. Slyšel jsem, že nemůžeš, tak dávej ještě 10. A jestli žerej celý vole, tak si zůstaň v lese. Takže základní definice. Tuhle mrchu, o který si teďka budeme povídat, máme metr krát metr. Je to přibližně 35 cm vysoký a obsahuje to štěrk v rozměrech 5 až 8 mm a je tam toho štěrku dohromady 75 kg, takže ideální záležitost na balkon. Každopádně, do gymu jsme ji chtěli zařadit už strašně sakra dávno, nicméně prostě ve starém nebyl prostor, v novém konečně je, takže ji tady máme. Smrtali jsme to víceméně během jednoho dne. Vtipná historka je, že prvních 5 kilíček toho štěrku já jsem si v průběhu minulého léta nasítkoval na dětských hřištích, protože mě prostě úplně jako starýho blbouše nebavilo, vole, dívat se, jak děcka blbou na klouzačka. A že parchanti mají na proseku a něco jemnější písek na hřištích a zbytek je samozřejmě z oby, jo? Takže easy záležitost. Hele, pořizovací cena na celou tuhle srandu, o který se teďka budeme bavit, dohromady 5 kilo, víc ne, je to lavor, v něm je štěrk. Tečka. Kromě toho, že je to obrovská fyziopomůcka, o čemž si budeme hodně povídat, je to i pomůcka, která má obrovský přesah z toho fyzia do fitness, o čem si budeme hodně povídat. A samozřejmě úplně první věc, která každýho napadne, vole, lavor, je v tom štěrk, tak asi barefoot. Logicky, samozřejmě. A je tam obrovská stimulace vlastně klenby proprioreceptorů a jako celý ten barefoot koncept v tom samozřejmě funguje. Jasně. Každopádně věci, které už ostatní moc jako nenapadají, dokavať se v tom trošku nezarochněj, je vlastně aktivita veškerých vazů a veškerých šlach v dolních končetinách. Tohle začalo nám tady svítit slunce. Snad tam budu vidět. Docela blbý stín, co? Zales. Lepší. Ty krávo, i slunce už mě poslouchá. Jde vlastně o to, že já když se nořím do toho štěrku a liboli si s tím štěrkem hraju, když půjdám sem, tak budu vidět ze stínu, ok. A libovolně si s tím štěrkem hraju, dochází vlastně nejenom samozřejmě k nějaký svalový práci, protože to je základ, ale dochází k dost výrazný nutnosti přenášet odpor, který ten štěrk vytváří, do zbytku pohybové soustavy. A to samozřejmě drží ty vazy, případně šlachy. To v obou případech jsou vlastně nejslabší místa těla drtivý většiny smrtelníků, jak už cvičící, tak necvičící populace. A to je vlastně záležitost, kterou nejenom řešíme v rámci toho fyzia, to znamená po operacích kolen, kyčlí, kotníků, plochý nohy a takovýhle ty záležitosti, ale i s přesahem do toho fitnessu, protože ale takovej ten klasický hems z broliftingu, že pokud si chceš zvednout dřep, tak se zuj. Jako jo, souhlas. A pokud chceš potom zutí ještě progresovat dál, tak si stoupni na štěrk. On není labilní, není to bosu pro boha, ale docela dobře ti ukáže, kde máš třeba tu váhu, jestli používáš fakt kompletně tripod v té noze, anebo jestli jsi na špičce na patě. A tr, dokonale ti ukáže tvoji práci v kotníku a jestli vlastně jsi stabilní a tak. K tomu se ještě dostaneme. Takže prostě obrovské možnosti, které nám to tady otevírá, jak samo o sobě jako cvičební pomůcka, a tak v kombinaci s jinýma cvičebníma pomůckama. A samozřejmě vždycky to souvisí nejenom se spodní končetinou, ale i se zbytkem pánve, z toho vyplývající záda. Takže jak říkám, vlastně jako vždycky, metod je miliarda, principů je pár, tak abych tady vypíchnul ty principy, tak pracujeme s principem toho odporu,
360 i nahoru i dolů, kompletně ve 3Dčku a pracujeme teda s principem toho backfoodu, jo? Aby jsme si sesynchronizovali pojmy. Když bych to rozebíral trošku víc do hloubky, tak u toho odporu, my to potom uvidíme v tom závěrečném bitku, v té předváděčce, tak já u toho odporu můžu konat práci kompletně celou nohou. Když si zahodím kotník třeba do gumičky, tady mám prostě tu gumičku, tady někde je to ukotvený a já s propnutým kolenem zakopávám, abych se najel prdel, že jo, nebo něco prostě podobného, nebo z druhé strany, nebo laterál, bokem a tak dál. Vždycky tam mám, ano, nějaký přenos tenze i do postranních kolenních vazů, přední, zadní, skřížený, než to přijde do té kyčle a tak dál, ale je tam mrtvý kotník. Zatímco když prakticky tyhle ty samé pohyby jedu v tom štěrku, tak já zanořuju. To znamená, že zanořím patu, zahrábnu prstama, zahodím celou klenbu dozadu pomocí achilovky, natáhnu ty tibiální svalíky, zahrábnu. Když jdu zezadu, zanořím prsty, použiju tibiální svalíky, zahrábnu, vynořím prsty, pak teprve leze pata. Laterál to samý. Zahrábnu malíkovou hranu, to znamená, že používám kompletně celý jednu stranu vlastně kotníku v extenzi druhou flexi. Probírám se tím štěrkem, vynořím z druhé strany, palcová je potom úplně to samý. Máme tam mnohonásobně větší zapojení kompletně celé té struktury. A teď nemyslím jedinýho gloubu, ale celý spodní končetiny. A když se u toho ještě jako důchodce něčeho nedržím, ale prostě stojím jak tvrdý i na jedný stojný noze, kdy ta druhá je pracující, tak i ta stojná maká jak hovado, protože samozřejmě já nestojím na zemi, já pořád stojím i tou stojnou na tom štěrku, takže tam mám nějaký ten balanční koncept, který mi dává přes ten barefoot zpětku, jestli náhodou se mi nenoří vnitřní noha u stojnýho, vnitřní klenba u stojnýho. Celý to jde díky tomu dozad, protože pokud jedu jenom 50 vpředu zadní, 50 levá pravá, tak jsem dohromady strávil 6-7 minut balancování jenom na jedné noze. Jo, tak to ta prdel a samozřejmě záda vole pocítí taky. A obrovským způsobem je tam prostě obrovský efekt, nejenom z té unilaterální práce, kdy vlastně jedna pracuje, druhá stojí, takže makají obě každá jinak, ale pořád je to unilaterální. A v rámci disbalancí. A není tam jenom obrovský ten fyziopřínos pro ten celý systém spodní končetiny, navazující přesky čelo na záda, pánev a tak dál. Ale prostě sčítá se to i co se týče jako kumulativní zátěže v rámci jednotky tréninku, takže se mi to opírá nejenom do kalorií, to by bylo levný, jo, ale i do takových věcí, jako je tonáž, pokud přepočítávám bodyweight cviky na takovýhle záležitosti, jako je RM-ko, jako je jakákoliv prakticky tréninková jednotka měrná, jo, protože prostě není to time under tension, nejsem pod nějakou tenzí, dokud se vezmu váhu, ale je to time with flex, dalo by se to takhle říct. Rozumíme si, jo, a že zase jako vliv na nějakou tu centrální nervovou a tedy a tedy a tedy. To máme fyziopřínos. A pak je tam ten fitness přínos. A ten mě na tom baví pozorovat asi nejvíc, protože zatímco u toho fyzia asi jako očekáváš, co se stane, když máš holčinu po vykloubeném prstu na noze a hodíš jí do štěrku, co jí tak asi nějak jako bude bolet po pár cácháních a podobně. A nebo po operaci teda toho kolene, nebo s chronickýma problémama v bederce. Jo, očekáváš, co u těch lidí v rámci fyziopřínosu lavoru jako bude. Ale strašně mě baví stavět do lavoru atlety, a teďka jako myslím pak atlety, a dát jim do ruky 20-30% jejich maximálky a nechat je prostě provádět standardizované cviky. A ať už se jedná o klasický zadní dřep, ať už se jedná o klasický mrtvej tah, metr na metr vole asi sumo úplně nepojedeš, ale kdyby měl někdo větší prostor pro lavor, ať to zkusí dámy vědět. Ale je třeba takové věci, jako je prostě pres, jo? Ať může to být push press, nebo to může být unilaterál, může to být bend press, jo, to už je víceméně jedno. A sledovat ty lidi, jak ty jemný, nezvládnutý technický detaily,
Lavor znásobuje a o to líp se jich všímá a o to víc si potom dokážou zvědomit nápravu techniky, když je člověk zase vyndá z toho štěrku a dá je na pevnou zem. Jenom díky štěrku jsme teď za měsíc používání, k tomu se ještě potom dostaneme, a u dvou lidí, u třetího to bylo technicky sou-sou, ale u dvou to dokážu říct prostě s rukou v ohni, a zvedli maximálku na čistý pres a zvedli maximálku na bent press. Jenom prostě tím, že štěrk jim zvědomil, jak líp zapojit nohy a celý ten pres vlastně horní poloviny těla víc opřít o ten spodek, tudíž získat tam větší jako potenciál. Jo, i takovýhle prostě jednoduchý mindfuck funguje jako hovado. Takže jo, prostě skvělá věc. Tady jenom dodám, že jsme zkoušeli i unilaterální cviky, včetně i jednoduchých laterálních swingů, předozadní swing, vole, si tam člověk akorát rozbil hubu, a u nějakých těžších kombinovaných swingů, aby to asi taky nebylo úplně dobře, tam chceš mít prostě tu stabilitu naprosto 100%, ale zkusili jsme hele třeba pár 360 s vytáčením pánve, bez vytáčení pánve, čistě jenom jako z horní páteří a takovýhle srandy, a tady si nejsem tím přínosem jistý. Je to fajn zpestření, ale nemůžu akademicky říct, že bych na tom viděl něco extrémně pozitivního, ale i něco extrémně negativního, takže když se budete chtít bavit, OK, fajn, ale prostě to už mi přijde jako prakticky, když si jdeš zašvihat někam ven do písku, nebo pokud máš to štěstí a žiješ někde víc k moři, tak na pláž, nebo to. Jo, nevidím tam prostě důvod to nějak extrémně vyzdvihovat oproti předem řečeným. Zase, kdyby někdo na něco přišel, dejte mi echo, rád se rozdělám. Fajn. Jak jsem teda říkal, jsme už po měsíci provozu týhletý pomůcky. Já jsem vám na Instači už vlastně avizoval dostatečně dopředu, že si o tom pokecáme, a trvalo to vlastně takhle dlouho, než jsem se k tomu videu vrhnul, právě kvůli tomu, aby jsme měli 100% jistotu o tom, o čem mluvím. Protože, hej, teoreticky to znám už několik let, prakticky jsem si to v průběhu těch několika let v malém gymu zkoušel venku ve výsledku, a vždycky to bylo dětské pískoviště nebo štěrkoviště, rozumíme, jo? Nebylo to prostě jako koncipovaný, neměl jsem dost velký vzorek tréninkový, a teďka už jo. Takže, abych nemlel hovadiny, ale taky trošku z praxe. A potom na 100 měsíc teda používání máme, bych řekl, že asi takový 3-4 základní rady pro všechny, co by si chtěli něco takového pořídit, protože doufáme, že 5 kilo ze všech sledujících diváků, posluchačů atd. Seženeme snad všichni. A nebo máme někde za barákem prostě nespevněný povrch. Obecně si myslím, že vlastně není rozumný důvod tohleto v tréninku nepoužívat. Takže, abych to nezakecával ty rady. Bod číslo 1, dezinfekce. Hele, my to tady máme prostě s tím štěrkem, není tam písek, je tam fakt štěrk, právě kvůli té dezinfekci. A jde vlastně o to, že písek jako takovej nemůžeš tak dobře čistit jako prostě 5 až 8 miloušů kamínky. Vždycky to máme vlastně nastavený tak, že než tam člověk vleze, otře si haxny prostě ubrouskem alkoholovým, pak si tam nějakým způsobem prostě funguje, vyleze, zase si otře haxny, k tomu se ještě dostaneme proč, a pak teprve jako jedeme nějakým způsobem dál. V pravidelných intervalech dvakrát týdně se to zároveň prostě procákne zase alkoholem, ne savem, protože to by lidem rozežralo nohy, že jo, logicky, ale prostě alkoholovou dezinfekcí a čapáv. Důležitý je jednou za ten týden, za 14 dnů podle počtu používání, to je rada číslo 2, vzít prostě vysavač, hodit přes něj ponožku a normálně to tam vysát. Je to ze dvou důvodů. Za prvý, ten méně nechutnej je, že je to štěrk, ty kamínky, jak se o sebe hejbou, tak se postupně ohlazujou, takže tam zůstává nějaký základní prach, a kdyby tam toho prachu už bylo moc, tak lidi vylejzají prostě zadělaný od toho jemného prášku. Ne, že by to teďka taky nebylo, protože v průběhu tréninku už se to na toho člověka postupně lepí, ale postupně by se to pršilo a není to dobrý z hlediska toho tréninkového. No a za druhý, ten trošku nechutnější důvod je pravděpodobně kožní epitel.
Protože to je jak peeling, ok? Kdo má hrubý paty a pravidelně cvičí veštěrku, nemá hrubý paty. Takže i z toho důvodu je potřeba to dezinfikovat a počítat s tou prašností. Tudíž do uzavřených místností, jako je tady, je to prostě na velkou starost. Pokud by si to někdo dokázal hodit na balkon, na zahrádku nebo cokoliv, je to dost víc easy. Ale tam to zase přikrývat, protože vole, počasí, broucí kočky a tr, a tr, a tr. A to je rada číslo 3. Bacha na brouky, ty vole, jako pokud to máte venku. Takže já, když jsem si s tímhle konceptem hrál ještě na vlastní tričko, tak jsem to prostě nechával za barákem. Tak to je fakt, to je hruza, jo, to je hruza, to se musí zavírat, protože ať už je léto, nebo zima, nebo sucho, nebo mokro, brouci jsou všude. Jo, to je jak jedna z těch základních rad při zvedání šutrů, když najdu nějaký sympatický minerál, který chci dostat nad hlavu, nejdřív ho obklopím, podívám se, co je pod ním, protože není nic lepšího, než zjistit tady v té pozici s 80 kilama, že takhle mě začínají kousat mravenci, protože to se člověk akorát zabije, že jo. Stejný princip. Další rada do života, poslední teda, co se týče štěrkoviště jako takového, pomalu. Malý počty opakování, konzervativně k tomu přistupovat, nemít kolem toho nic, o co bych se mohl zabít a podobně. Protože když bych měl sebrat jakoby zpětnou vazbu všech lidí, co jsme do toho štěrkoviště zatím jako nacpali a nechali je tam trénovat, tak mnohdy stačí fakt jako 50 opáček předozadní, 50 laterál, jedna, druhá, a ty lidi mi prostě hlásejí, že hele, nemohl jsem si dosednout na hajzl třeba. Což je něco, co ti lidi hlásí standardně po sérii těžkých dřepů, jo? A teďka to mají ze štěrku jenom, je házeli jakoby nohou ve výsledku. Jednou, druhou, jo, a podobně. Ono se to fakt nezdá, ale je to jeden z těch pohybových vzorců, jedna z těch pomůcek, který prostě v průběhu nevypadají nějak náročně. Hodinku po tréninku jsi úplně v pohodě, druhý den možná lehce něco cítíš, třetí den tě to sekne, jo, takže začíná s tím fakt pomaloučku, polehoučku, pozvolna, a pokud mám ty atletické tendence, tak nejdřív si dám třeba týden, dva jenom seznamování bez jakýchkoliv vah, abych poznal, co to všechno umí a neumí, trošku se s tím zžil a uměl fungovat se štěrkem pod nohama, protože lec, který lidi s línejma klenbama prostě nebudou umět dobře pracovat s tím, že si právě stoupli na štěrk, jako obecně stoupli, jenom stoupli. Jo, na to, že aby tam zkusili třeba ten dřeb nebo tak. Takže teprve až potom, co se s ním seznámím, zkusím si dát načínku hovno, zkusím si zjít jenom prázdnou osu na začátek, jo, a udělat si ten dřeb, protože zároveň, když se mi můžou zanořit jak špičky, tak paty, a může to být pro hodně lidí, kteří jsou zvyklí celou dobu třeba jenom na tu obuv, brutálně motoricky matoucí, a nikdy nevíš, jestli ztratíš balanc dozadu nebo dopředu. Dopředu se repes, zahodíš osu, vole, skočíš tam na tygra, dozadu, vole, padáš přímo na osu, ještě když to má ten zadní rantl, jo, fakt neriskovat. Takže dávat se na to bacha. No a teďka bychom tam mohli pustit nějaký solidní retro jazzík a hodit si tam, co všechno se s těma nohama dá dělat. Ať nemelu jenom prázdnou. Thank you.
doufám, že jsem udělal zas po nějaký době přínosnější videjko a že si z toho vezmete prostě možný maximum. Like, follow. Já pořád dělám tohle, tak teďka zkusíme takhle. A hele... Je to tady. Chcete přijít? Napište, přijďte. Znáte to, klasika. Já na tyhle ty proma nejsem nikdy moc dobrý, vole, takže asi chápete, co tím chci říct, jo? Čau.